Tohle je 5 úspěšných investorů na cestě do svého doupěte. Dnes večer rozhodnou o tom, komu z ambiciózních podnikatelů se splní jeho sen a kdo odejde s prázdnou. Investoři čekají v doupěti a jsou připraveni vložit své peníze a zkušenosti ze světa velkého biznisu do těch nejzajímavějších podnikatelských záměrů. Dokáže je v den D někdo přesvědčit? Správnej chlap se ženským jeví vždycky trochu jako kluk, ale žádná ženská neví, že je nám to vlastně chuk. Od kolébky do důchodu máme tendenci si hrát. Máme hračky bez návodu a chceme je rozkoumat. Ten báječnej mužský svět, ten báječnej mužský svět nepochopí nikdy ženský, ten báječnej mužský svět. Život nevyhraješ v bingu, o ten třeba bojovat. Možná doma víc než v ringu, ženský nechápou to snad. Občas jsme jen trochu smutní, svobodu, že třeba dát. Za tajemství minisukní, ale dá chcem riskovat. Ten báječnej mužský svět, ten báječnej mužský svět nepochopí nikdy ženský, ten báječnej mužský svět. Jsme buď v klubu gentlemani, nebo páni z Nemanic. Pro nás rozdíl v tom moc není, jedný hry jen rub a líc. Ať si hrajem s mikroskopem, nebo s klíčem na svíčky. Ať už pomalu či hopem, vždycky chcem být jedničky. Ten báječnej mužský svět, ten báječnej mužský svět nepochopí nikdy ženský, ten báječnej mužský svět. Jenom jedno není hezký, že nemáme nikdy čas. A tak vychovávaj ženský naše syny místo nás. Ale všechna ženská péče málo kdy se vyplatí. Nezbývá než nad tím brečet, že se kluci potatí. Ten báječnej mužský svět, ten báječnej mužský svět nepochopí nikdy ženský, ten báječnej mužský svět, ten báječnej mužský svět, ten báječnej mužský svět nepochopí nikdy ženský, ten báječnej mužský svět.